Rebeka Šrámková na tenisové extralize podlehla Kateřině Sňákové po setech 5-7 a 2-6. Rebeko, ten první set ale byl hodně nadějný. Co se to potom stalo, jestli to nedotáhla do vítězného konce? Tak celé to bylo jako velmi vyrovnané, i první, i druhý set. Škoda pár lob v tom prvom setě, pár nevyužitých breakov. A v tom druhom to už bolo celé také viac menej o šťastie, trafila tam pár výborných lopt a to rozhodlo. Každopádne cítila ste tam tú šanci, že by aspoň ten první set mohol dopadnúť? Vy ste to měla dobře rozehrané, i na soupeřce možná byla trošku vidieť nervozita? Myslím, že sme boli obidve veľmi nervózne. Myslím, že sme obidve mimo sezóny, takže toľko zápasov nemáme nahraných. A myslím, že aj takéto zápasy sú dobrá príprava pred Austráliou a myslím, že sme si dobre zahrali. Druhý set už byl pro vás trošku horší, 2-6, rozhodla třeba ta nervozita, která z vás třeba neopadla tolik jako od Kateřiny? Ne, tak myslím, že tomu rozhodla i ten první set, možná si trošku více verila na každou loptičku. Každopádně takovýto zápas je asi přínosem i vzhledem k tomu prvnímu setu, který byl hodně vyrovnaný a dodává to alespoň trošku nějaký sebevědomí, že dokážete hrát prostě s hráčkou, která měla tenhle ten rok excelentní. Jasné, tak ako som povedala, je to super príprava pred Austráliou. Odhrám tu výborné zápasy na tejto extralíge, takže ja som spokojná. Rebeko, tak ďakujem. Ďakujem.